poražení. Já si upozorním, pokud vám jdou v běhané a pozme, tak ho nezastřelte, jo? Já ho nikoho, nikdy jsem nikoho nezastřelil, zastřelil jsem toho, nikdy jsem nikoho nezastřelil. Všichni to přežili. No jako... A i ten, a dokonce no, týpek, do kterého jsem vysel 4 rány z kulometu, ještě odjel, úplně v pořádku. No a teďka po nich, dokud tam máte tvůj Dugard kart, tak nemůžete střílet. Musíte se asi naučit trošku měry. Já jsem ho trefil 4krát, ti říkám! Nebudeš tady pochybňovat moji mušku, jo? No, sakra. Tak snad, kdyby někoho trafím 4krát, tak snad by mal sedležat na zemi ani jedno. Já nevím, můžem to zkusit, a pro ten kulomet klidně skočím. Pokud uděláte, pokud to já se vrátím za chvilku. Počkejte. Já si jdu pro ten kulomet.